Můj minivlog, den 191. Včera jsem byl tak unavený, že jsem místo pátečních záběrů použil v pátečním vlogu i záběry ze soboty, to znamená ze včerejška, takže dnešní vlog bude takový strohý. Vlog ale musí být tak či tak, protože jak když si říkal Casey Neistat, jednou vynecháte a potom už budete vynechávat pravidelně. A to já přesně nechci. Nebudem si nic nalhávat, měsíc, dva zpátky mě ty vlogy úplně nebavily, ale teď mě to baví neskutečně a i když jsem fakt unavený, tak se snažím do toho dát nějakou hodnotu a držet nějaký standard. Je to docela zápřah, vy si sice řeknete, že to je jen minutové video, ale to minutové video mi bere každý den třeba 20 minut času a člověk prostě nevypne, protože ví, že večer ten vlog musí prostě vydat. Ale i o tom je podnikání a to je přesně to, co těmi vlogy chci nějakým způsobem ukázat. V blízké době natočím videa i o těch negativních věcech, protože když děláte něco na maximum, tak se to zase propíše v jiných oblastech vašeho života.